Zajímavé. Ok, takže kde jsi... Ale nenechám si to pro sebe, nebo? Dobře. Myslím, že odpovídáš jenom jedním slovem. Tak kde jsme to včera skončili? Magána, ty měnám to si jak, nám to nás láká. Tak silmi tam je na to jsme šli, gurave namaha, šli čaj dan, mano, bíš tam, stápi tam jenom důtale, svajam rupa, karama, jam, a ty svá paranty tam. Vande ham šli guru šli uta baraka malam šli guru vaisnavam ča, šli rupam sagraja, tam sagana raguna tan, tam tam sthaji vam, sadvaitam savadutam parjana sahitam, krishna chaitanya devam, Shri Radha Krishna Param Sahagana Lalita Shri Shakamitam Shcha E Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namaste Tabhata Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sutra Devi Brahmami Harli Priye Vancha Kalpataru Vyashcha Kripa Sindhu Vaivacha Paditanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Jabhata Kamaraj jednou říkal, že když zvedneme ruce nahoru, když zpíváme svaté jméno Kršny, tak s tím přitahujeme milost Kršny. Nemusíte se bát toho, ale se trošku protáhnete, tak jenom budete spát potom na lice. Takže já tam, mě to tam přeskočilo určitě ten zvuk, že Madula? Já jsem tam právě zapojil rapidu, takže bych ho mohl fungovat. Aha. Jo, no. Takže to můžu takhle spustit, OK? By to mohlo mít lepší kvalitu. Jo. Dokud máš teďka ve vraždí? A hraje tam. Ano, mě to hraje tady, to je dobrý. Aspoň, že tak. Slyšíte to všichni? Když byli jste v Mayapuru? Víte, kde to hrajou tohle sto, jo? Prabhupada Samády, přesně tak, ráno. Co je jen tak pro zajímavost? Ten bhajan, počkejte se to, Radha Madhava, tak ta melodie k tomu bhajanu, Radha Madhava, je ve skutečnosti melodie z milostné písničky, kterou Bhaktivinoda Thakur převzal, se pouštěla, ta písnička se hrála na svatbách v Bengálsku, a Bhaktivinoda Thakur se to velice líbilo, tak si to vzal tu melodii, a dal na to slova Radha Madhava. A dneska tady to máme v této formě Radha Madhava. Že oni někdy mají jako takovou mentálku, jako jestli můžeme používat melodie jako světské melodie, protože se nám to tam jako združuje ta mysl s tou nějakou světskou rasou a tak. A ve skutečnosti všechno se dá zamyslet na službě Kršnovi. Kamala Manjari. Máme jednu kamarádku chorvatskou, Kamala Sundari. Sorry. Ale taky hezky, ne? Nějaká gobí to bude. Nějaká gobí to bude. Takže to byl upgrade, jo? Já jsem ti říkal Kamala Sundari, víš? Co? Takže jenom... Takže Narada Muni Gopakumara poučil, že? Říkal jsem vám, jak to? Jak? Narada Muni zmínil Gopakumárovi. Jej, Haribol Madhu. Jo, pojďte sem. Ještě v závazu,
Říkal jsem vám to, jak Gopakumar chtěl jít za pánem Narayanem to s tím prodiskutovat ten výlet do té Ajody? Nikdo jsem to nebo nezmínil. Nezmínil, ok. Tak, jestli si vzpomínáte, když byl Gopakumar v Puri a chtěl jít do Vrindavanu, tak to vždycky chtěl diskutovat s pánem Jagannathem, že? Než půjde do toho. No a tady podobně Gopakumar si řekl, jako, že to prodiskutuje s pánem Narayanem, že to je jako velice dobrý nápad. Narada Muni už jako tušil, co se bude dít, protože pokud by Gopakumar se setkal s Narayanem, tak by možná asi nechtěl odejít z Vaikunty. Takže Narada Muni mu vysvětlil, že ve skutečnosti pán Narayan mě poslal, abych já ti tohleto sdělil, tuto informaci. A že řekl mu o Ajodhi a odvádat se. A co je změný v Bhagavatamritě je, že Ajodhya a Dvaraka jsou ve skutečnosti jako skrytý místa ve Vaikunta světě. No, že ne úplně každý má přístup. Jako spousta dana, než se dostane na Vaikunty, já to mám pro vás připravený, na konci vám přečtu ty různý obany z Vaikunty. Ale ne všichni jdou do Ajodhy nebo do Dvaraky. Takže Gopakumar se vydal do Ajodhy a po cestě, jako v duchovním světě to není jako, že musí jako na vzdálenosti. Třeba v materiálním světě vzdálenost je problém, ale v duchovním světě vzdálenost je něco, vzdálenost a čas je něco, co tam funguje pro potěšení Kršny. To není něco, co Kršnu limituje nebo ty vydaný tam. Tady nás tady čas a prostor limituje. Že? V duchovním světě čas a prostor tam existuje jenom proto, aby to nějakým způsobem sloužilo Kršnovi. Gopakumar se vydal po cestě do Ajodhy a po nějaký době narazil na les, takže procházel lesem, a který byl plný opic. A ty opice tam skákaly z větve na větev a křičeli. Co křičeli? Rám, dělaj si rám. A protože jsou to opice, tak jsou, bych to řekl, drzí jako opice, že? Se říká, to skutečně jako platí. A chtěli Gopakumarovi občas vytrhnout jeho flétnu z ruky. Hanuman, když zničil Lanku, nebo Hanuman ne, ještě když ji zničil, ještě předtím, než ji zničil, tak Hanuman, když dostal ten prstínek od Sity, tak on chtěl udělat trochu jako povyk na Lance, tak začal ničit ty zahrady na Lance. Jo, začal tam prostě močit na stromy a kálet a vytrhávat stromy a keře a házel tam všude možně kolem. A pak se nechal chytit, že? No a nechal, protože kdyby chtěl, tak pomlátit celou armádu Rávanovi. Nechal se chytit, no a oni ho pak jako soudili, a že ho potrestají, chtěli ho, že ho potrestat. A jeho obhajoba byla, že jako nemůžete mě soudit za něco, co je moje přirozená povaha, já jsem opice. Jako moje přirozená povaha opice je dělat nezbednosti. Takže stejně tak, jako ty opice, když šel Gopakumar do Ajodhy, tak mu dělali nezbednosti. No a po nějaké době Gopakumar přišel k branám úžasného města, kde uviděl osobnost, která připomínala pána Ramachandru, tady. A tak se poklonil té osobnosti a začal pronášet modlitby. A ta osoba s zakrálenou uši říkala, ne, já jsem jenom služebník, a to byl ve skutečnosti Bharat. Expanze nebo bratr Šri Ramachandru. A Hanuman tam přišel na to místo a vzal Gopakumara před pána Ramachandru. A když Ramachandra uviděl Gopakumara, který se tam před ním vrhl na zem a klanil se mu, tak co je zajímavé, jako ve všech těch setkáních se všema inkarnacema nebo se všema podobama nejvyššího pána, tak tam je jako, jako podobný způsob jednání, že nejvyšší pána, když to byl Narayan nebo Ramachandra na Vaikunti, na Ajodhi, anebo Lord Krishna ve Dvaraka celýka později, tak všichni reagovali, nebo Vamanadev, že na Indraloce, tak všichni reagovali stejným způsobem. A to bylo to, že už dost s tím klaněním se. Vstáň a já jsem tak šťastný, že jsi sem přišel a ty jsi vlastně učinil jako můj život smysluplný. Tímhle tím způsobem Kršna, Ramachandra, Vishnu.
reaguje, když se oddaný vrací do duchovního světa. Takže Gopakumar zůstal v Ayodhi po tom na tom hezkém přivítání a pozoroval, jak tam třeba Hanumán slouží pánu Ramachandrovi. Ale protože dostal pokyn od Narady Muniho a přirozeně to jeho dychtění po Gopálovi se postupně navyšovalo, jak cestoval, tak začal cítit v určitý moment jako nespokojenost i v Ayodhi. A Hanumán se ho snažil nějak přesvědčit různými argumenty, že pán Ramachandra je jediný jako smysl života, jediný cíl života. Ale Gopakumar nebyl uspokojený těmito argumenty. A tak jednoho dne si ho pán Ramachandra zavolal a poslal ho do Dváraky. S kým? Kdo to je? Jambavan. Jambavan, že? Co myslíte, proč ho tam poslal s Jambavanem? Takže tam pán. Aha. Přesně tak. Tady někdo čte. A taky někdo ne. Přesně tak, protože Jambavan má také vztah s Kršnou. Tam je rasa. Podobně jako později se dozvíme, proč Udhava byl schopen vysvětlit Gopakumárovi věci o Golovce. Jaký vztah má Kršna s Jambavanem? Teďka neříkej. Ptáš mě? Ne, může někdo? Jaký vztah má Kršna s Jambavanem? Co? Tchá, no. Kdo byla jeho dcera? Jambavati. To nebylo tak těžký, jo? A víš, jak se setkal Kršna s Jambavanem? Kala Manjari? Bojovali spolu. Proč? Jo, jo. Dhaka Samantaka, přesně tady. A to je zajímavé, jako Jambavan jako velký odaný, tak on ten drahokam, že ho našel, nebo sebral tomu lvovi, který ho zabil. A pak to jenom doma jako pohodil si jako k synkovým malým, hele, pojď, něco jsem našel v lese, můžeš si s ním hrát. A tam se všichni mordovali kvůli tomu, že. A takže Gopakumar odešel do Dvárky. Když přišel do Dváraky, a co je zajímavé, první jako co Gopakumar viděl ve Dvárce, bylo, že Jadovci byli v parcích Dváraky a hráli si tam se svými dětmi. Odaní si někdy myslí, že ty vztahy mezi odaními nejsou láskyplné, že odaní v duchovním světě milují jenom Kršnu a o sebe se nestarají, ale takhle to není. Ty rodiny, které jsou v duchovním světě, tak oni milují svoje protějšky, oni milují svoje děti a zároveň milují Kršnu. To není jako, že tam jsou jako nějak jako do počtu. A jenom se to točí všechno kolem Kršny. Ale se všechno točí jenom kolem Kršny. Ale zároveň se všichni mají rád. Dejme tady, se něco přeskakuje. Tady mám nějaké něco automaticky zapotit. Takže Gopakumar přišel do Dváraky, kde potom ho vzal, jestli si spomínám správně, Udhava. Vzal před pána Kršnu a Gopakumar se poklonil a Udhava velice jako jemně vzal Gopakumarovu hlavu a přitisnul ji na lotosové nohy Kršny. A skutečně jako milost odaných je potřeba všude a právě skrze tu milost odaných my se můžeme postupně jako dostat blíž a blíž k různým důležitým buď službám, nebo ke Kršnovi, k duchovnímu mistrovi. A když Kršna uviděl Gopakumar přirozeně v tenhle ten moment zažíval největší extázi svého života, protože Kršna je už Gopal, že? Tam to podoba se neliší. A Gopakumar si myslel, teď jsem konečně dosáhl cíle své cesty. Není už potřeba jako jít nikam dál. A Kršna, když uviděl Gopakumara jako pasáčka, tak si od něj vzali ho flétnu. A pohrožil se v myšlenkách na Vrindavan.
No a přestal komunikovat, protože Kršna, když tam Gopa Kumar přišel, mohli se si všimnout, tak to bylo bez shromáždění. Tam je změněno, že tam byl Maharáč Ugrasena, Sátyaki, Balarám, Akrura, všechny velké osobnosti. A takže tam se jako děli věci, že to je královské shromáždění, kde prostě že Garuda tady prohlášel modlitby. A Kršna se podložil do myšlenky na Vrađu a Udhava. Kršna mi naznačil, že to úplně není nejvhodnější moment. Že Kršna jako zase se vrátil zpátky myšlenkama, ale potom už to shromáždění nepokračovalo. A všichni odešli společně s Gopa Kumárem. A to je zajímavé, já jsem si jako to představoval, že myslím specificky, že to si všimnout, jak Kršna Gopa Kumára drží. Já jsem mi těch zrovna přemýšlel, že to Gopa Kumár zmiňoval, že měl sepjaté ruce a že Kršna ho držel za ty sepjaté ruce svojí pravou rukou. Spolu šli do těch vnitřních částí paláce, kde Kršna společně, jako všichni šli s nima, 16 108 králové, no. Který jsou hlavní královny Kršny, vzpomenete si? Satyabhama. Hlasitěji. Rukmini. Lakšmana taky, že? Kalini tam taky bude, že? Ještě někoho se vzpomínáme? Jambavati. No, tak. Takže všichni společně odešli. A Kršna nějak ani neměl chuť jíst, protože Kršna, když se vzpomene na Vrađu, tak až přijedu příště, tak já udělám první část Brihabhagavatamrity. A tam právě je to, že tam si Kršna taky vzpomněl na Vrađu a byl v depresi. I Kršna má depresi. Takže tady Kršna taky nebyl úplně v nejlepší náladě. Že nechtěl vůbec jíst, až potom, co jeho matky... Jak se jmenoval matky? Kršna? Yashoda je ve Vrindavanu, ne ve Dvárace. Devaki a Rohini. Devaki a Rohini. Takže až na naléhání Devaki a Rohini, Kršna konečně něco snědl a potom Balarám začal rozdávat prasánám všem kolem všem ostatním. Gopa Kumárovi taky samozřejmě. Jo? A Gopa Kumár začal potom, Gopa Kumár popisuje, že byl z toho tak v extázi, že jako neviděl, která bije, jo? Neviděl, co jako dělá, takže Udhava ho jako pak potom opatrně vzal k sobě domů a Gopa Kumár zmínil, že tam, až tam se trochu probral a začal tančit v extázi. A sídlil nějakou dobu ve Dvárce, u Udhavy. Obyvatelé Dváraky, když ho viděli Gopa Kumára jednou, tak to byla jedna z věcí, která Gopa Kumára trochu rozrušila. Teda Gopa Kumára trochu rozrušila. A to bylo to, že mu řekli, proč tady chodíš? Tam přímo je napsaný jako, já se pokusím přeložit, jak bys přeložil, tak jako Miserable Forest Dweller. Ubohý obyvatel lesa. Jo. Ubohý obyvatel lesa. Já si jim řekl, jako, proč tady chodíš jako takový trhan? Vlastně, my tady, že ve Dvárace to je opulence, že bohatství. Já. Tady můžeš, jako každý tady může mít vlastně ten druh oblečení. A Gopa Kumár říká, ne, já jsem jako takhle v pohodě, já jsem jako šťastný. No, že můžu zůstat v podstatě jako jednoduchý, lajčno. Takže zůstal tak, ale trochu to rozrušovalo, to bohatství Váraky. Ale ne, že by ti obyvatelé přímo to jako ne, tam necítil vůči nějakou no, špatný pocit nebo tak. Ale to bohatství Váraky bylo příliš jako opulentní a trochu to rozrušovalo. A začal pocitovat odloučení od Gopala. No a jednoho dne přišel Narada Muni k Udhavovi domu. A když viděli Gopa Kumára, v jakém stavu se nachází, tak mu zašli kázat. A tady v tenhle ten moment, protože Udhava je unikátní. Že Udhava takových odaných moc není ve Dvárace, kteří chodí do Vrindávána. Dostat se do Vrađi není jen tak. Že Udhava, kdo ještě byl ve Vrađi, vzpomněte si? Záky? A?
A Kruda, přesně tak. Ještě někdo? Bala. Rohiny. Rohiny. Ale že někteří ho daní z dvánaky, občas jdou do Pradži, občas zpátky. Takže Udhava má poznání o Vrindávanu. A o Bhakti, která tam je. Naradamuni ho požádal, aby to řekl. A Udhava se smál, jak já můžu mluvit v tvojí přítomnosti. Ty jsi brahmana, já jsem jenom kšatria. A Narada se smál zpátky, říká mu, i tady ve dvánace v duchovním světě si pořád hraješ na kšatriu. A Udhava se smál zpátky a říká mu, když si na to hraje nejvyšší pán, proč bych si na to nehrál já? Takže takhle měli s Náradou, měli takové legrační výměny. A potom vysedli Gopakumáry, popsali mu zábavy z Goloky. A teďka nechci tolik do detailů, že nemám tolik času. A v kolik, že je to Araty? Sedm. Okay. Popsali mu zábavy z Goloky, popsali mu slávu Bhakti na Goloce, protože skutečně jako Bhakti na Goloce se liší od Bhakti na Vaikuntě. Nebo od Prema na Goloce se liší od Premy na Vaikuntě, že to jsem vám zmínil včera. Že Četra Mahaprabhu je unikátní, že skrze něj my dostáváme Goloka Prem. Že? A co udělali, tak poslali Gopakumára zpátky do Braži. Na zem. Duchovního světa zase. Takže Gopakumár se ocitl ve Braži. Tady už jako Gopakumár je extrémně pokročilý bhakta na úrovni prémy. A když byl ve Vraji, tak jenom zpíval svaté jméno a všude v odloučení hledal Gopala. A jednou se mu stalo, že v odloučení od Gopala omdlel. A když se probudil, tak cítil, jak mu někdo utírá tvář od slz, který ronil. A když otevřel oči, tak nad sebou uděl Gopala. A co Gopakumár první, co ho napadlo, co udělal? Že chtěl chytit Gopálovo kidoty. Aby už mu neutek nikam, že? A je zmíněno, že Gopál jenom uskočil, vyškubnul se mu a začal utíkat mezi keře do lesa. A Gopakumár běžel za ním a ztratil se mu z dohledu a on zase s odloučením omdlel. A když se probral, tak popisuje, že byl najednou na nějakém letadle, nebo vozidle, jak se říká, vehicle, dopravním prostředku, to zní jak divně. A on tam zmiňuje, že to nešlo ani popsat, ten dopravní prostředek. Jako v duchovním světě ta rozmanitost je tak velká, že dokonce i dopravní prostředky není možný popsat slovy. A obrovskou lichostí byl přenesen na Goloku. A on tam zmiňuje, že tam se manifestuje jeho realizace, že Goloka a Gokula je Goloka v duchovním světě, tak se mezi sebou neliší. A dokonce je tam popsáno, že na Goloce tam je jasný, že to místo je nadřazeno všem místům ostatním, protože Gopakumár byl všude. Že? Ta hierarchie, on to znal, materiální hierarchie a i duchovní. Že? Vaikuntha, Ayodhya, Dvaraka. A i přesto říká, že protože Goloka je jednoduchá. Stromy, lesy, no, zvířata, ptáci. Tam není ta opulence jakoby vnější, ale přesto je tam jasný z té atmosféry, že to místo je nejopulentnější a mnohem nadřazeno všem ostatním místům. Jak přesně to potom? Budete muset zažít, až tam půjdete. Kdo půjde první, jak se vrátíte, dejte nějaký info. Takže Gopakumár se objel na Goloce, že? No a teďka začal hledat Gopala. A chodil po Goloce, nikdy ho nemohl najít, až se potkal s nějakými... Na Goloce jsou ty jako... Oni se jim říká domoraci, to jsou takový, co žijí jako trochu víc jako v lese a občas chodí do Vrindavánu a prodávají tam třeba ovoce nebo nějaký zrní a tak. Takže on je potkal Gopakumáru, oni trhli kytky pro Gopala. Tak Gopakumár se jich ptal, jestli by mu nemohli říct, kde je. Jestli jako neví náhodou, kde je Gopal. A oni mu neodpovídali. Tak on si myslel nejdřív, jestli jako neudělal nějaký přestupek. Proč jako na něj nereagujou. Nebo jestli možná jako nebyl dost uctivý, nebo něco takového. No a potom, když je trochu jako hlouběji pozoroval, tak zjistil,
že oni ho vůbec nezaregistrovali, že před nima stojí. V ten moment mu došlo, že jejich srdce a jejich mysl ukradl Gopal. Oni byli tak pohrožený v myšlenkách na Gopala, že vůbec si neuvědomili, že před nima někdo stojí a na něco se jich ptá. Byli pohrožení v myšlenkách na Gopala, trhali ty kytky úplně jako mechanicky. Takže Gopal Kumar cestoval dál, až přišel poblíž vesnice jedný a tam seděl jeden starší Vaishnava, který tam prostě jenom seděl a říkal Krishna, hej Gopal. A Gopal Kumar se ptal, kde je Gopal, nebo co to je za vesnici tohleto? A ten Vaishnava s Krishna Ranimanem jako na chvilku probral stranců. Říkal, tohleto vesnice má hráči Nandy. A Gopal Kumar, když to slyšel, tak byl v extázi a vešel do té vesnice a popisoval, že slyšel, jak tam všichni zpívají nebo naříkají. A teďka říkal, že nemohl rozlišit, jestli naříkají jako z velkého utrpení, anebo jestli jsou v totální extázi, že prostě to bylo tak jako smíšený ty pocity. A tak se ptal jako všem kolem, jako kde je Gopal. A jedna gopi starší mu ukázala, že protože z dálky už se zdvihoval prach. Že Gopal, když se vrací z pastvy, tak se tam nejdřív jako zdvihuje prach od krav, že? Z dálky. Takže jen ukázala, že se tam zvedá ten prach a všichni jako si zašli strašně, se tam začal jako ten, zvýšil se tam ten pohyb a všichni se začali chystat, protože různé jako věci, dárky, a parafenály a girlandy a na araty prostě parafenály a různé sladkosti a prostě a běželi k tomu místu, kde Gopal přichází jako do vesnice. A některý gopi byli zrovna jako ve sprše, nebo jak se koupali, tak se rychle na sebe něco oblíkli napůl, jo, napůl se namalovali a běželi tam takhle, tak jak byli. A některý, když to slyšeli, že se Gopal vrací, tak už to nevydrželi s odloučení, omdleli, nebo se, že ty ostatní gopi chytili a hodili je na ramena a běželi tam takhle s nima. To je duchovní svět, jo? Když jako přijde někdo důležitý, tak než si tam cpeme jako pozor, kdo máš, ty jsem tady já, ten důležitý. Ne, v duchovní světě to je tak, že všichni jdou dopředu, že? Všichni chceme upřednostnit, jo? Takže to je nálada Brižbásích ve skutečnosti. To uvidíme z celého toho příběhu, že? Když přijde náš duchovní mistr, tak bychom měli říct, hele, ty jsi tady úplně novej, pojď, sedni si vedle Guru Maharaje, že je tady, dostaneš milost, jo? Takže tohle je nálada Brižbásích. Oni ty nechtějí nikoho nechat, hele, ta bomlela, ať bude víc místa pro mě. Takhle to není. Takže samozřejmě všichni se vydali tím směrem. A Gopal Kumar říkal, že první bylo co? Byl zvuk Krishnovy flétny. Takže ta flétna, ten zvuk naplnil celý prostor. A on říkal, že ten zvuk flétny vytvářel v něm protichůdné pocity. Že to působilo jako spalující žár uprostřed léta a jako chladivá voda Jamuny ve stejnou dobu. To je to, když se setkáme s Kršnou, tak tam, protože obyvatelé Vrindávanu ve stejnou dobu, když se setkávají s Kršnou, tak oni ve stejnou dobu pociťují odloučení, nebo strach z odloučení od Kršny. Proto jsou tam tyhle ty protichůdné pocity. Gopal Kumar, že jak běželi všichni ty ostatní, tak on běžel s nima taky. A teď, jak zase ten zvuk Kršnovy flétny, tak se mu stalo, popisuje, že jeho údy úplně stuhly. Takže on si připadal, jako že má jenom dva pilíře, po kterých běží a nemohl už jako běžet dál. A Krishna už byl vidět, že? Šel a objímal Balaráma a z jedné strany byl ještě Shridáma. A Krishna, když uviděl Gopala Kumara, to říká, protože Gopala Kumar je v linii, jako v rodinné linii se Shridáma. A Krishna řekl Shridámovi, podívej se Shridámo, kdo je tady? Slunce, které září na lotosový květ tvé rodiny. A
pustil Bahadáma a začal utíkat. A začal utíkat směrem ke Gopálovi, ke Gopakumárovi. A Gopakumár běžel směrem ke Kršnovi. A když se konečně setkali, tak se obejmuli a oba dva v extázi, s odloučení jeden od druhého, po tak dlouhé době setkání, omdleli a padli na zem. Haribo! Haribo! Gopakumár se po nějaké době probudil. Ten země kolem něj rozbahněná od slz, který stříkali z jeho a z Kršnových očí. Podělal se a Kršna byl pořád bezvědomý. A Gopakumár jako nevěděl, co se děje. A teďka už všichni tam doběhli na to místo. A začne jako, co se stalo? Co se stalo? Co se stalo Gopálovi? A teďka se podělali na Gopakumár. Gopakumár je novej na Goloce. Kdo to je? To musí být někdo, koho poslal ten čaroděj Kamsa. On udělal něco našemu Gopálovi. A všichni začali naříkat úplně v beznaději, nevěděli vůbec, co se děje. Gopakumár úplně zdevastovaný, přijdeš na Goloku, setkáš se s Kršnou a pak všichni začnou nadávat. Takže taky zdevastovaný. Balarán, když tam doběh, tak začal brečet taky zdevastovaný. A co tady je Balarán? Balarán má speciální funkci v duchovní světě. Balarán vždycky zajistí, aby zábavy pána probíhaly. I když je občas přeplavený emocema, tak vždycky zajistí, aby zábavy pána probíhaly. Že Balarán po nějaké době, že se trochu oklepal, probral se z toho rozrušení. A co udělal? Tak vzal ruku Gopakumára a společně začali masírovat lotosové ruce a nohy Kršny. A vzpomínáte si, kdo je původní guru? Jak jsme se bavili včera? Balarám, že? A Radharáni, že? Takže to je to, že my když jdeme na oltář, tak my sice točíme čamarou, ale ve skutečnosti to je, kdy nás guru chytí za naši ruku. A říká tak, a teďka tady takhle točíš, že? A myslí na Kršnu u toho. Ne, myslí na lidé smysly. Takže stejně tak Balarám začali masírovat společně Kršnu a s Gopakumárem. A tady Kršna ve skutečnosti taky tady vyjevil jméno Gopakumára, protože když běžel ke Gopakumárovi, tak říkal Šrámovi, tohle je můj drahý přítel Sarupa. Takže Gopakumáro jméno v duchovním světě je Sarupa. Ne Svarupa, ale Sarupa. Takže Kršna se probral, otevřel svoje krásné lotosové oči a rozhlédl se trochu jako zahambeně okolo. Protože najednou jako všichni takhle, že? Co se děje? Probudí se. Že Kršna se probral. Usmál se trochu, byl jako trochu jako zahamberej a pak chytil Sarupu, že Gopakumára za ruku a společně se vydali všichni do Vrindávanu. Když přišli do Vrindávanu, tak matka Jašoda nařídila gopím, aby pomohli Kršnu vykoupat. A Kršna, protože zná gopí, gopí a flétna to nejde moc dohromady. Jako oni rádi naslouchají, ale to tam je jako určitá rivalita, protože Kršna se dotýká svými lotosovými rty flétny. A gopi si myslí, že jako tyhle ty rty Kršnovi, ne tyma, ty patří nám. Ne, prostě tomu klacíku. Takže Kršna hodil tu flétnu Gopakumárovi, nebo Sarupovi, protože věděl, že kdyby se dostal do ruky gopím, tak by možná nedopadla dobře. Takže gopí zorganizovali celé koupání Kršny, potom vlékli, namasírovali, potřeli vonnými oleji, ozdobili. No a matka Jašoda už jako, že byla spěchu, říkala, tak pojďte chlapci, že Balarám a Kršna, protože Nanda Mahráč už na vás čeká a jinak on bez vás nebude jíst. A společně si sedli a Šrídáma usadil Gopakumára, nebo Sarupu, naproti Kršnovi.
a začal se sloužit večeře. Šli má ty Rádika, přinesla nějaký manohraladu. Děláte manohraladu tady nikdy? No to neví, to žele si nezná, nikdy ne. Chudá, to prošvinulo. Všech musí to trochu víc sníst. A to znamená jako tvarno. A Krša si vzal a několik z nich si jich hodil do pusy. A my si myslím, že dvě nebo tři, no tak jestli vzpomíná správně. A jak se do toho zakousnul, tak skřil obličej, jako kdyby si měl něco fakt odporného, hořkého. A vyplivnul to. A teďka jako si můžete představit tu atmosféru, jako matka Ašura, no jako už, kdo tady připravil pro mýho kopále něco nechutného. Jo, si to neřekla, ale jako ta intenzita, že Šrimati Rada na ní se okamžitě začala jako třást, jako co se to udělala, co se to udělala. Nanda Maharaj jenom nevěří, si koukal, co se to děje. Mezitím Šridáma posunul ty vyplivnutý manohládu na talíř go Sarupy. A Sarupa je okamžitě strčil do pusy a zjistil, že to je totální nektar. Takže mu došlo v ten moment, že Kršna si jenom dělá srandu se Šrimati Radharani. No a Kršna se začal smát a celá ta atmosféra se uvolnila a všichni se začali smát. Že Kršna jako neustále, že jo, syntenzivně. A trápí Šrimati Radharani jako občas. No a Gopakumar říká, že potom jsem šel spát, pak už nevím, co se dělo. Protože pasáčci neví, co se děje v noci. Co se děje v noci? Krišná Gopi, že? Pasáčci ve skutečnosti nespí. No? Oni celou noc jenom koukají a meditují na to, co dělali s Krišnou a přemýšlejí, co budou dělat s Krišnou ten druhý den. To je jejich noc. Takhle prožijou svoji noc. Takže ráno, že jo. Stanou, jdou pomoct matce Jašodě připravit Kršnu a matka Jašoda Kršnu společně s Gopima vypravuje na cestu do lesa a to funguje tak, že Kršna jde a jako jde na pastviny. Matka Jašoda ho s Gopima vypraví a ve skutečnosti její vypravení Kršny vypadá tak, že ona jde s Kršnou do toho lesa. A Kršna se vědomuje zase jako a prosím matko, běž domů. Tak ona se otočí, protože jako respektuje Kršnu, otočí se, jde domů a po dvou krocích se zastaví, otočí se zpátky a jde se za Kršnou. A takhle se to opakuje minimálně 10krát. A když už jako Kršna jí fakt přesvědčí, že by prostě měla jít domů, že má své povinnosti a že on všechno bude v pořádku, tak Jašoda jenom říká, dobře, tak běž a Balarame, ty ho chraň zprava a ty Šridáme zepředu a Subalo ty zleva prostě další pasáči ze zádu a prostě všichni jako ochraňujte Kršnu a buďte s Kršnou neustále, že. Takže takhle prostě probíhají rána ve Vrindávanu. No. Jednoho dne se Kália vrátil zpátky do Vrindávanu. A Kršna šel sám, že se Jamuně, táhl si opasek a skočil do Jamuny. A začal tam svými mocnými pažemi vířit vodu. Dělat jako vlny, jako když si hrajeme s dětma ve vodě, že? To Judiště, když se koupá. A co zajímavé je vysvětleno, že když Kršna vířil tu vodu, tak to víření té vody znělo jako nádherná hudba. Cokoliv Kršna dělá, tak má vlastně tyhle ty dokonalé atributy. Jo? A v duchovním světě tam je jako obrovská rozmanitost. Šila Prabhupáda říkal, že třeba zlato v duchovním světě se neliší jen podle karátů, ale taky se liší podle barvy a podle vůně. Jak Kršna skočil do Jamuny, no a přirozeně Kália se rozuřil a po nějaké době se tam objevil a zajmul Kršnu do svých hadích smyček.
obyvatelé Vrindavanu byli, nebo jeden obyvatel Vrindavanu byl inspirovaný, takový starší, a běžel do Vrindavanu všechny informovat o tom, co se stalo. Ale oni už to věděli, už to cítili, tam byli nepříznivý znamení. Jo, takže oni už věděli, že se děje něco strašného. No a všichni doběhli k Jamuně. Matka Yashoda, Nanda Maharaj, když viděli, v jakým, jako co se děje s Kršnou, tak se rozhodli, že skočí do Jamuny a sami se poperou s Káliou, což jako, to je velice zajímavé, protože Balarám se je snažil svými mocnými pažemi zastavit. A tam je zmíněno, že to, že se Balarám snažil svými mocnými pažemi zastavit, tak to vzalo veškerou jeho fyzickou moc. Balarám je moc zosobněná. A matka Yashoda a Nanda Maharaj jsou tak mocní, že to vzalo veškerou jeho fyzickou sílu, aby nestoupili do Jamuny. A potom se je snažil mentálně přesvědčit, aby to pak už znova nedělali. A tam je zmíněno, že to vzalo veškerou jeho mentální moc. No a vlastně, když už jako nemohli do Jamuny, nemohli, prostě Balarám je přesvědčoval, tak jediný prostě, co se stalo, že z toho obrovského utrpení a odločení od Kršny, z toho nebezpečí, který se tam dělo, tak omdleli a začali opouštět těla. Balarám, že si ještě můžeme zpátky, no? Balarám, když viděl, že obyvatelé Vrindavanu tam všichni leží v bezvědomí, a jsou jako velice blízko opuštění svých těl, specificky jako matka Yashoda, starší Gopi, tak začal Kršnovi kázat, říkal mu, už přestaň s touhletou zábavou. Protože tohle, ten, kdo tady leží na zemi, kdo brzo opustí těla, tak to nejsou jadovci ze Dváraky. Ne? To nejsou ani tvoje opice z Ajody. Tohle to jsou tvoji drazí odaní z Vraji. A pokud ti opustí těla, tak ty bez nich nebudeš moc žít taky. V tenhle ten moment Kršna se vymanil okamžitě ze sevření Káli a společně natáhl své paže a vzal všechny gopí na hlavy Káli a začal tam tancovat Rasa Dance. A potom Kršna vzal šály, jak se říká tím, jak tomu říkáte, co máte vešnavý, tak to nosíte kolem krku, takový ty dupaty, tomu říkáte voják, jo? Takový ty šály, jak to vzal od těch manželek Kali, provlíkl to nozdrami Kali a začal s gopima jezdit jako, jak se říká, vodní skútr, ne? Na vodním skútru na Jamuně a když Kali je zpomaloval, tak ho občas jako švihnul prostě svojí flétnou, jo? Tam je obrovská rozmanitost, jako někdy Kršna jede do matury s Akururou a je zmíněno, že někdy jede na Káliovi do matury. Jestli si myslíte, že Kršnovy zábavy jsou jako pořád stejný a nudný, tak jako takhle to není. Jo. Takže známe, že potom Naga Patni prostě přednesli modlitby Kršnovi a potom Kršna poslal Káliu zase zpátky, že prostě do oceánu tam, kde bude jako to žít v klidu. Jednoho dne se ve Vrindavanu zjevil démon Keshi a všichni obyvatelé Vrindavanu byli úplně zděšení tímto démonem a prchali na všechny strany. Kršna vyskočil na Kešího a já nevím, jestli jste někdy viděli, jak se krotí divoký kůň, tak Kršna mu jako začal dát opravdu, bylo to pro Kešího velice náročné, Kršna ho skrotil velice mocným způsobem a potom, co udělal, tak naložil všechny obyvatelé Vrindavanu na záda Kešího. A Keshi je tam začal vozit jako atrakci. Si tam začal skákat po Vrindavanu a vozil všechny obyvatele Vrindavanu jako atrakci. Takže jako kdybyste přemýšleli, odkud pochází ten nápad, jak se mu říká ta rollercoaster, jak se mu říká česky? Horská dráha.
Ne? Tak jako co všechno je v duchovní světě. A jednoho dne se ve Vrindavanu zjevil, jak se jmenuje? Démon? Jak se jmenuje? Nějaký ty ne? Vajšnavý? Jak se jmenuje? Arištásura. Démon Arištásura. Se vrátil do Vrindavanu. Začal tam rozhrývat svými rohy a svými kopyty zem Vrindavanu, všechno se třáslo, všichni se báli, prchali na všechny strany, svými rohy se dotýkal oblaků. A Kršna skrotil Arištásuru. Jako toho koně, přesně tak. Zapřáhl za něj vozík, naložil tam všechny obyvatele Vrindavanu a začal jezdit kolem Vrindavanu jako legraci. Že Kršna ve Vrindavanu démony nezabíjí. A ve skutečnosti to nejsou skuteční démoni. To se tam jenom manifestují skrze Kršnovu vnitřní ogamáhy. Aby to zvětšilo náklonnost ke Kršnovi, protože když oni pociťují tu úzkost, co se může Kršnovi stát, tak to zvyšuje jejich náklonnost. Protože ke Kršnovi potom, když se mu nic nestane, tak jsou hrozně rádi, že? Jednoho dne přijel do Vrindavanu Akrura. Gopakumar zmiňuje, že on si všechny tyhle ty jako zábavy mohl pamatovat, protože byl nový ve Vrindavanu. Za chvilku se k tomu dostaneme. Jako. A Akrura, když přijel, tak jako oni už věděli, co se bude dít a gopí, co udělali, tak vzali Kršnu a odvedli ho někam do lesa, aby ho Akrura nemohl najít. A Akrura byl úplně zdevastovaný, vůbec nevěděl, co má dělat. Tak šel za Balarámem a vysvětlil mu, jakože Devaki, a kdo? Kde je Kršnův otec? Vásudev. Devaki a Vásudev jsou ve velkém nebezpečí. Kamsa je uvěznil a chce je zabít. A jediný možný způsob, jak je zachránit, je, že prostě Kršna se vrátí a přijde do Mathury a kam se zabije. A tak Balarám vzal Akruru na to místo. Tam je popsaný, že tam byly různě jako třeba zvohybané větvičky a někde byla pošlapaná tráva. Podle toho Balarám poznal, kam Gopi a Kršna šli. Takže ho vzal na to místo do toho háječku, kde byl Kršna s Gopima. No a Akrura tam potom se sepětýma rukama Kršnu poprosil, jestli by mohl odjet s ním do Mathury, že Nanda, že Devaki a Vásudev jsou ve skutečném nebezpečí. A tak Kršna souhlasil, nasedl na vůz s Akrurou. A co gopi dělali, tak gopi se vrhali před kola toho vozu. A tím chtěli zabránit Akrurovi, aby prostě nemohl jet. A je popsáno, že Akrura byl tak mistrný vozataj, že kličkoval mezi těma tělama gopí a vykličkoval to a odjel s Kršnou do Mathury. Kršna v Mathuře zabil Kamsu a po nějaké době se vrátil do Vrindavanu. Všichni byli v extázi, konečně pominulo to odloučení od Kršny. Radovali se a po nějaké době jako na to zapomněli, nic nějak jako nepamatovali, jestli se to vlastně stalo, nebo jestli to byl jenom nějaký špatný sen, nebo jako co to bylo. A jednoho dne se stalo, že Akruda přijel do Vrindavanu se zprávou, že Kamsa uvěznil Vásudevu a Devaki. A že potřebuje, aby Kršna odjel s ním do Mathury. Takže se takhle celé opakovalo, Akruda odvezl Kršnu do Mathury. A po nějaké době se Kršna vrátil. A po nějaké době se stalo, že Akrura přijel do Vrindavanu. A oni na to ty obyvatelé Vrindavanu vždycky zapomenou. Ale už jako neví, jako byl to nějaký sen, nebo se to zdálo nějaký se. A Gopakumar říká, protože já jsem byl novej na Golocek, já jsem si to všechno mohl pamatovat. Víte ještě, s kým se Gopakumar baví? Komu to říká? Brahmanovi, že ty ho potká, ne?
Jana Sharma. Jana Sharma se mi pamatuje. Takže pak on říká, jako, protože já jsem byl novej, říká tomu bráhmanovi, říká jsem to všechno mohl pamatovat. No a jednoho dne, Šrimati Radhika, předtím nešel Gopakumar na pastviny s Krishnou. A teďka vzpomínáte si, jak jsem vám říkal, že pro ty pasáčky to je velice důležitý moment. Jít s Krishnou ven. Je to tak? Tak Radhika si Gopakumar a předtím nešli ven, zavolala. A říká mu, Sarupo, já jich potřebovala, aby si šel do materiální světa, na zem, do Gokuly, tam je jeden odaný, velký odaný Kršna, jak potřeboval, abys mu pomohl, přivedl ho k lotosovým nohám Kršny. Co myslíte, jaký byly Gopakumárovy pocity? Jo, teďka představte si, že přijede náš duchovní mistr, nebo šla Prabhupád. Ne? A místo toho, aby jsme mohli být se šlou Prabhupádou, tak jenom přesně přijde, že je potřeba udělat tuhle tu službu pro Šrilu Prabhupádu. Ale nebudeš moc být se Šrilou Prabhupádou. Tak co je na to? Jaká je nálada obyvatel Vrindávanu? Sarupa říká, že byl v extázi z toho. Protože věděl, že když přijde jako další duši k lotosovým nohám Kršny, tak to Kršnu tak extrémně potěší, že cítil ještě větší extázi, než kdyby šel sám s Kršnou na postel. A tohle je nálada Brijbásích. Brijbási se neustále snaží přivést ostatní k lotosovým nohám Kršny. Ne se tam nacpat sami, ale přivést, že jo, Srimati Radharani, její meditace, nebo takhle, nad čím meditují gopi. Co je taková jako je hlavní meditace gopích. Jak přivést Radhiku ke Kršnovi? Jak to zorganizovat, aby Radhika se setkala s Kršnou? Protože to je to, co potěší Kršnu nejvíc. A na co medituje Radhika? Jak přivést ostatní gopí ke Kršnovi? To je nálada Vrindávanu. Takže Srimati Radhika poslala Sarupu, Gopakumára, do Gokuly, kde tady se vracíme na začátek našeho příběhu, jestli si vzpomínáte, že? Nebo ne úplně začátek, ale přesně po začátku, kdy se Gopakumár setkal se s Jana Sharmou ve Vrindávanu a říká mu tam vlastně celý ten svůj příběh. Že? No a společně s Jana Sharmou, potom co už vyslechli ten příběh, tak Jana Sharma je totálně v extázi, potom co to vyslechli, říká, kde je Gopal, ukaž mi, kde je Gopal. No a společně začnou hledat Gopala v lese. No a po nějaké době ho zahlédnou, jak je tam v dálce a hraje si tam s pasáčkama a s králama. Tak začnou za ním běžet. A Gopal, když je vidí, že je za nima, no a všichni společně se setkají, obejmou se a padnou v extázi do omdlí, v extázi, že prostě v odloučení, ze setkání, prostě z těch emocí, už to nevydrží a omdlí. No a pak se proberou a Kršna společně s Jana Sharmou přivítá Jana Sharmou, objímá se s ním, je strašně šťastný, tečou mu slzy, že Jana Sharmovi taky, Gopakumár je v extázi, všichni pasáči jsou v extázi, jdou se spolu vykoupat do řeky Yamuny. A potom si spolu sednou, přijímají spolu prasádám, že? A Jana Sharma tímhle tím způsobem dosáhl dokonalosti. A to je konec našeho příběhu. A je to skutečně konec? Je uslaný, že když Kršna někde takhle jako běží, začne utíkat dopředu, tak pasáci jako já se Kršnu dotknu jako první a začnou běžet a chtějí se dotknout Kršny. A tenhle ten nápad, a tam je těch pasáčků, jsou tam 100 tisíce, milion. A tenhle ten nápad dostanou všichni. A tam není jako, jak se řekne stampino česky? Stampino? Jako šlapanice? Šlapanice? Šlapanice, jo, to je část Prahy. Šlapanice. Smádlo jest. Co? Tlačenice, šlapanice. Šlapanice, že tam jako neušlapu, jsem chtěl říct. Tady je obsáhno, že vůbec tam jako nemají pocit, jako že by tam byla nějaká tlačenice nebo šlapanice, nic takového. Že je obsáhno, že
jedno zrnko v Vrindávanu, v jednom zrnku z Vrindávanu, byli jste v Vrindávanu? Přivezli jste si někdo prach z Vrindávanu? A Jindra pravdu říkal, že to nemáme dělat. Že tam jsou nějaký mikroby v tom a že je odvážíme z Vrindávanu. On to myslel vážně. V jednom zrnku Vrindávan jsou všechny vesmíry. Proto není s podivem, že i když jsou tam miliony pasážků vedle sebe, tak každý tam má prostor běžet jako za Kršnou a dotknul se ho jako první. Vrindávanu jsou všichni vítězi. Hare Krishna. Jaké otázky nebo komentáře? Spokojení? Kamala Manjari. Spí a nespí. Duchovní tělo není unavený. Když nechceš. A někdy pro potěšení Kršny se unavíš. Třeba jako matka Ješoda, když se snažila svázat Kršnu. Tak je obsaný, že v jeden moment už jí začal téct pot a začal být trochu unavený. A to bylo pro potěšení Kršny. Když nechceš, tak nejsi unavený. A když chceš, tak chceš. A když chceš, tak spíš a zdá se ti o Kršnovi, když nechceš, tak nemusíš spát. Je to OK? Hlasitěji. Je no. Ty z různý změny a časový pásma, že jo, den, noc a jaro, léto a to všechno tam jako existuje jenom pro potěšení Kršny. Tam to nemá, že jo, v tomhle světě nás to jako vždycky nějak limituje, že jo. Teďka je noc, teďka nemůžeme dělat tohle, teďka den, teďka nemůžeme dělat tohle. Ale v duchovní světě to je všechno jenom pro potěšení Kršny. Tam to nemá vůbec ten limitující, třeba čas, ne? Čas, jako ne, že čas jako v podstatě neexistuje v duchovní světě. On tam jako, tam jsou ty fáze toho dne a ročních období, ale tady čas v tomhle světě je absolutní vládce. Má ten destruktivní charakter, jo, pro všechno v podstatě. A v duchovní světě čas je jenom proto, aby tam, co řekne enhance. Umocnil zábavy Kršny. Jsi sám podíval? Ano? Tam komu to vyprávět je ten kopec, co dostal tu dopálnu? Ještě no. Martovi vyprávět tomu kopci, co dostal tu dopálnu, co šel vlastně... Brahmanovi. To byl taky, to byl Brahman. Ano, on byl nějaký... On byl takový trošku okamtivý Brahman. Nějaký no, on se modlil, on musí dělat Durgu. No. To dělá spousta bráhmanů. Jako. Ne všichni bráhmani jsou tak odpoutaní, jak vypadají zvenku, že? Podobně jako my někdy. Si hrajeme na odpoutaný, ale... Sekáme patky před Kršnou, ale Kršna vidí do srdce. Kršna vidí skrze ty... Jo, my skrze ty obaly nevidíme, že? Se podívám, prostě já vidím jenom tady úsměv, že? Nevidím skrze obal dovnitř, že? Kršna vidí dovnitř. Kršna vidí naše subtilní tělo, Kršna vidí naše touhy, Kršna vidí všechno. Před Kršnou nic nemůžeme nahrát. No. Že ten Brahman byl jako chamtivý, tam to je přímo změna, že byl chamtivý, ale právě když dostal Gopal mantru od Kamaky, tak je začal čentovat, tak ty jeho materiální touhy zmizely. Myslel jsem dostal takhle k němu a no. Pak vlastně on mu vyjevil celou dobu ten příběh. Přesně tak. Já jsem si tam říkal, tam se vypracuje z toho příběhu. Ne, pořád tam byl. Akorát ty jsi tady včera nebyl, víš, tak... Ne. Kam jsi vytratil ty, jsme si prosím? Jak to dopadlo s tím Brahmanem? Ty jsi ho neposlouchal?
Ty jsi to říkal, že Gopakumar společně s Janašarmou hledali Gopala, setkali se s ním a... Opadli do extáze, pak se probali, pak se zkušel vykoupat a prasádám. A to se stává. Jo. Přesně, já tam byl jako ty domorodci v lese, víš, jsem se úplně pohrožil do Gopala. Představ si, a nebo Gopakumar, když začal čentovat, to byl do samády, ne? Teďka, když uvidíte někoho, kdo ráno jako... A já si pamatuju, jeden bakta na bakta programu, on usínal, on říkal Hare Krishna, Hare Rama, Ram. My jsme mu pak říkali Ram bakta. Když si upadneš do samády, že prostě z pohledu. Ve skutečnosti, jako všechny ty přetvářky na Krishnu nedělají dojem. Jediný, co na Krishnu udělá, je upřímná bhakti. To, jako to udělá dojem na pár hlupáků, kteří jsou neskušený a nemají vyzkušený zrak. Jo, ale dokonce i na pokročilý jodaný to nedělá dojem. Přijde za duchovní mistr a začne sekat ty patky a... a duchovní mistr jako se na té poděka. Co děláš? Schovej se normálně prostě. To si jako frajera dělat, no, prostě předstírat, jakože něco víc, než seš, víš. Andy, co jsi chtěla? Jo, že mě to zaujalo, jsem se chtěla zeptat, co to znamená vlastně, že opustit tělo v tom duchovním světě a co to znamená starší, jako třeba gopí a starší pasáčci, jako jaký to má jako význam. A opustit tělo, veškej, jenom teďka... Že tam někdo opouštěl to tělo, protože tam byl ten den. Aha. No, to se tam nestane nikdy. To je jenom jako, víš, no drama prostě, no. Ale oni jako to je tak hraný drama, že všichni zapomenou, že to je drama, víš. To je jako reálný. A ty starší, to znamená, že to jsou jako, tam máš prostě, že věkově, to jsou jakoby rodiče. Ty starší gopi a tak to jsou jako rodiče těch kluků, prostě jako Kršny a jeho kamarádů. Takže tam jsou jako prarodiče a rodiče. Všechno. Ale ty už jsou pak teda trvalé jako starší. Ano. Chtěla bys tam být věčně prarodič? No, věčně rodič malých dětí. A moje žena říká jako, že ty miminka do 6 měsíců jsou nejkrásnější, jako no. Tam se děti narodí, ne? No tam se narodí, no. Tam to máš na pořád, jako no. A se někdo hlásil, že na Gendra byla starý? Je i v Brihabhagavatamritě v jednom z významů Gopi Paranapravu tam jako někde dohledal, ona nebyla přímo v Brihabhagavatamritě, ale Gopi Paranapravu ji někde dohledal a v jednom z významů ji zmiňuje, bych to musel někde dohledat. Ty souvislosti vlastně taky, jenom si jako vzpomínám jednu diskuzi, že vlastně kde se vzala Hare Krishna mantra, to bylo takový, že Chaitanya Mahaprabhu vzdával, ale ono už to je někde u Upanishadách. Brihanna Radio Upanishada? Kalisantara taky, že? Brihanna Radio Upanishada taky. Několika Upanishadách, jako... A občas je tam prohozená, že? Někdy je to Hare Rama a pak je až Hare Krishna. Někdy je to Hare Krishna, Hare Krishna. No. Je to na více místech, není to jako jenom jedno místo. No. A že teda Mahaprabhu to dělal, určitě. A to už byli předtím. Několik před ním tady. Mm-hmm. Já jsem vám slíbil, že vám ještě něco přečtu, ne? Jo, tím. Ať se to nezapomeneš, že máme chvilku čas. To ne. Takže. Jako kdo umíte anglicky, tak si to můžete, já to zkusím nějak, aby to bylo vidět. Jo. Tak to může klidně číst, já to jenom shrnu pro ty, kdo neumí anglicky. Takže tam je 5 druhů prémy. Na Vaikuntě. První jsou Gyana Bhaktové, potom jsou Suda Bhaktové, Prema Bhaktové, Prema Para Bhaktové a Prema Tura Bhaktové. Každá ta následující úroveň je víc, já to tady trošku shrnu. Nebo kdo tady umí dobře anglicky dobře? Když tady umá, nechceš nám to trošku to? Gyana Bhaktové jsou... mají připoutanost poznání, mají čisté...
extáze. Ne, čistá extáze pro mě se nerozvinula ještě úplně v jejich srdci. Víš, musíš to určitě jistit. No, to je ještě srdci. A i když jsou na mé kontě, transcendentální štěstí, který jakoby si zasluhujou, jim takový důvěrný, nejdůvěrnější. A v jejich komentálních aktivitách, takže to jsou například slovy 4 Kumarové a Bharata Maharaja, Platy a Šuda Baktové, užívají si velké, velké štěstí, velkou radost, která oživuje všechny smysly skrze srdce, skrze naslouchání a zpívání o Pánovi, vzpomínání na něho a tak dále. To je Ambarish Maharaj. Jenom Baktové, oni cítí ještě dokonce větší štěstí skrze jejich vnitřní a venkovní jako smysly, externí smysly. Protože když vidí Pána a slouží mu různými způsoby, tak neustále meditujou na jeho lásku, na jeho lásku, například Hanuman. Prema Parabaktové, oni si vychutnávají ještě dokonce vyšší standard štěstí, a který zakoušejí v jejich jakoby, přátelských jako výměnách s Pánem. A v jejich jakoby, hovorech, které si s ním užívá jakoby, volně, nebo s ním jako ty výměny těch hovorů, rozprav. A v jejich intenzivních náladách odloučení a setkávání se. Takže tato transcendentální, tedy transcendentální štěstí zaplavuje jejich celé bytí, posunou před pán Blobci. A prematura Baktové poznají konečný úplně to nejvyšší štěstí. A oni jsou pohrouženi v nekonečné a nejvíce intenzivní láskyplné očekávání s tím, že se potkají s Pánem a vlastně sdílej ty zábavy s ním, vyměňují si nekonečné intimní vztahy s ním a každá molekula jejich existence je naplněná nebo teda nabitá takýmto štěstím, co vlastně vždycky předčí jejich největší očekávání. Jo, a ještě jsem vám chtěl přečíst jednu věc, aby někdo neměl pochyby. Šila Sanatan Goswami Prabhu, učitel vědy o rané službě, napsal několik knih. To je Chaitanya Charitamrita Adila 5203. Mezi nimi je velice známá Briha Bhagavatamrita. Každý, kdo se chce dozvědět o rané službě a Kršnovi, si musí tuto knihu přečíst. Robust. To není otázka volby. Sanatan Goswami ve skutečnosti, co je zajímavé, že tady napsáno, kdo chce se dozvědět o rané službě a Kršnovi, ale, jak už to o našich překladů občas bývá, pardon, to jsem tady zmáčkl vedle něco, tak v originále, čekaj, kde to mám, ne. Je napsáno, že každý, kdo chce porozumět tématům, jako je o daní, o raná služba a Kršna. A nevím, proč tam ty o rané vynechali. Ale ve skutečnosti tady má být ještě odaní. Každý, kdo chce porozumět odaným, odané službě a Kršnovi, si musí tuto knihu přečíst. Jestli tomu chcete celému porozumět, tak si to musíte přečíst. Jinak to nebude. Chcete udělat ještě kirtan chvilku, než začne arati? Jste pro? Je to OK? Takže Šrila Sanatan Goswami ki? Jai. Šrila Prabhupada ki? Jai. Srividha Bhagavatamrita ki? Jai. A já přijdu příště, tak uděláme první část Briha Bhagavatamrity. Ta nebude tak dlouhá, to bude jedno setkání, to je kratší, ale taky velice efektivní.